vás nebaví žít ve víru velkoměsta a zároveň mu potřebujete být na blízku, toužíte potom spojit bydlení s podnikáním a vybudovat si soukromé i pracovní zázemí čistě podle vašich představ, pak tu pro vás něco mám. Představte si místo, kde napíšete nový příběh vašeho rodu. Místo, kde se vaše sny o ekologickém bydlení a udržitelném podnikání stanou realitou. Místo, kde budete obklopeni přírodou a přitom městu na dosah. Vítejte v Kovalovicích, oáze klidu, kde najdete tolik potřebný odpočinek i základní občanskou vybavenost. Hned ráno, jak odvedete dítko do školky, můžete si zajít na ryby. A až se ticha nabažíte, můžete v hospodě utužit vztahy se sousedy. Určitě tam mezi nimi najdete nějakého myslivce, včelaře a nebo dobrovolného hasiče. Jo, a taky tu mají obecní úřad, takže k volbám to taky bude blízko. Ale úplně nejvíc je přírodní koupací biotop. A kousek od něj? Zatím tam jsou 3 prázdné pozemky, hráz rybníka a obrovská zahrada, která může být vaším novým začátkem a novou podnikatelskou tradicí vašeho rodu. Můžete si tu, třeba jako pryznic, postavit nezávislé prémiové rodinné lázně. Tak co? Stane se z vás švihák lázeňský? Jestli ano, tak mi zavolejte a já vás na té cestě moc ráda doprovodím.